Zdravím z lesa, kdyby se vám dalo, že slyšíte střelbu. No to se vám nezdá, to slyšíte střelbu. My jsme takový divoký kraj tady trošku. Pokud nejede sanitka, ukačka nebo nelítají letadla, tak je střelba. Jo. Tady prostě ticho v lese je vzácná věc. Přesto jsem to risknul, je to snad nějaká střelnice, někde vítr to sem zanáší, ale obávám se, že se k tomu přidává ještě psí štěko, tak abych tady za chvilku neměl nějakou přepadovku, tak radši to popochvátnu. Chtěl jsem tady dneska představit nůž od finské firmy. Firma nemá jméno vyloženě, že by byl vyražen na noži, ale prodává se to pod názvem Terava Yakari Puko. Jo? Tenhle nůž, co mám, Terava, a jsou různý k tomu přídomky a přídavky. Něco to znamená přeložení jako nějaká ostrá pila nebo něco takového. Proč říkám, že firma není úplně jako jasná? Protože ty čepele se vyrábí ve firmě Lauri Metali ve Finsku a jako spousta těch finských nožů. A osazený jsou tady tou ručkou z té hmoty nějaký prostě nějaký elastomer nebo něco takového, je to příjemný na ucho. A proč mám tu ten nůž zrovna? Nůž jsem dostal od kamaráda k narozeninám, který budu záhy mít. A já jsem po něm pokukoval, jenom že nebyl nějak moc k sehnání u nás, tak jsem to pustil z hlavy, pak jsem zjistil, že na jednom webu je, a než jsem se rozhoupal, tak jsem ho měl od kamaráda, takže jsem rád, že tím tomu děkuju. Nožek je dělaný z oceli 80 CRV2, jestli to říkám dobře, je to prostě uhlíkovka osvědčená z té firmy, kalený údajně na 59 stupňů Rockwella. Utírám si nudle, protože je asi 10 stupňů a v Klatově chodí lidi v krátkých rukávech. Já asi jsem nějaký zimomřivý z té přírody, ale mi se to na krátký rukáv a šortky nezdá. Dokonce jsem viděl lidi bez rukávů, a tak to jsem jen tak odbočil, protože opravdu vítr a docela zima. Zpátky k nožíku. Nožík váží 175 gramů a je to jako ta full-time konstrukce, jako je třeba u nože Mora Garberg. Jo, tady je vidět tak ten kovovej konec to očko. Má to tloušku 4 mm, ta čepel. A jak jsem říkal, z uhlíkovka 59 údajně kalená, skandinávský výbrus, ale byl tam s takovou tou secondary bevel, nebo jak se tomu říká anglicky, nebo jestli mezinárodně vůbec. Byla tam prostě taková ta malá fazetka, hlavně ke špice. Mě to dost rozčiluje u skandinávských výbrusů, jo, protože to nepotřebuju. Je to dělaný ze dvou důvodů, buď je to dělané, aby to ta čepel nebo ten výbrus na tom konci byl prostě jakoby hutný a nej trošku bytelnější. A u některých to podezírám, že to je odfláknutý, protože některé ty čepele Laury jsou trošku takový od sekery dělaný, ne všechny. Tuhle to teda bylo pravidelný, pěkně, bylo to malinko, teda u té špičky to mělo malinko větší tu fazetku, tak přes půl milimetru, tady to mělo míň. Já jsem si vzal hrano s brusným papírem a za 3/4 hodiny jsem z toho vyloudil opravdu do Vlasova, tak jak to mám rád. Já si myslím, že při té výšce zhruba, já nevím, 12 necelých milimetrů toho výbrusu, že to jde. Proč se mi tu ten nůž líbí? Líbí se mi, protože to je, za prvý se úžasně dobře drží. Já ještě potom natočím jedno po nějaký době srovnání s Morou Garberg. Už teď můžu říct, že jsem měl podobné nože několik, nějaký Kizliar jsem měl, nevím jak se jmenoval, pak tu Moru Garberg, pak jsem měl všechny možné Falkniveny a tuto mi jako padlo do ruky. Když mi to padne do ruky, tak začínám zkoumat to ostatní, ocel vyhovující. Je to takový, je to 19, asi 419, myslím, že to je naznačený, nejsem si jistý. Někomu to třeba nic neříká, ale když už teda bych jako říkal o oceli, no nevím, tak radši mám ocel bezejmenou uhlíkovku nebo méně známou než nějakou méně známou nebo bezejmenou nerezovku. Pouzdro není k tomu standardně dávaný, je dávaný zvlášť, jako u nás teda se dá koupit zvlášť. Pouzdro stojí zhruba jako ten nůž okolo
já nevím, něco přes 1000 korun, co jsem se díval, 1200 nebo 1100 a něco, zhruba asi tak, jo. Protože venku to stojí pod 100 dolarů něco v komplet. To pouzdro je dělaný opravdu z kůže díva, až asi na této oko, to je z té mletý lisovan podle mě asi. Jinak tady to je kůže, koukal jsem se na ty pory, tam je to udělaný pěkně prostě dovnitř zahnutý ze 4 vrstev, jo. Si to bude vidět, já moc nevidím, protože mi slzí oči, protože fouká vítr. Doufám teda, že bude aspoň něco slyšet na kameru. Je to nítovaný, šitý, bytelný pouzdro. Má to vevnitř to má, nevím, jestli to bude vidět, plastovou vložku proti proříznutí. A když se tam takhle jde, tak drží jako samo o sobě dobře. To může být jaká pohotovostní poloha, a když potom budu někde, kde ho nebudu mít předpoklad do potřeba, tak to můžu zacvaknout a to potom už je jako betonový. Tady ten vysací závěs, je to docela těžko jako nový odevřít. Já s tím říznu, je to nožík takovej prostě fakt pracant, jo. Říkám to znova, někdo řekne, že není nějak pohledný nebo tak, možná, že to není krasavec, ale je to prostě nůž na práci, není to nůž na ozdobu. A dělají ještě velikost, toto má, ještě jsem neřekl rozměry, zhruba 11,5, 11,2 čepel, jo, plus minus, a zrovna tak tu ručku, jo. Takže je to takový opravdu nůž pracovní, řekl bych, když někdo začíná tady s tím survivalem, nebo s těma slovama, se nemám rád moc, ale dalo by se to k tomu použít, proč, protože to je taky bezúdržbový, ten nůž teda, takže si myslím, že by mohl začít u toho nože. Má to takovou zvláštní hranu, ono to je broušený, jakoby, dá se s tím škrtat, no, i když není nic moc, už jsem s tím dělal, možná to dokážu dneska, jestli tady mám Firesteel, takže to je takový představení, jen tak jako mezi tou střelbou. Přeci si připadám jako v nějakém partizánském filmu a teďka s tím něco říznu. Protože tady mám jako tradičně něco tvrdšího, to znamená nějaký ten suchý asan. Taky jak byl nabroušený s tou fazetkou, tak řezal samozřejmě taky dobře, ale tohle to je prostě něco jiného. Pozorňuji znova, že to je uschlý asan. Takže nebudu přesvědčovat o kvalitách výbrusu celkem. Když si vezmu něco měkkýho, tak to je úplně tady smrkové třísko takové. Jinak je možný, že budu mít možná v dohlední době k dispozici i ten 14 cm čepel, tuto je těch 11 zhruba. Já jsem naměřil asi 11,2, no, je to okolo těch 11 cm. Váha 175 gramů je, myslím si, jako naprosto pro takovýhle nůž ideální. Je vyvážený na čepel, protože nevím, jak to vypadá vevnitř.
jak to je tady odlehčený nebo není, ale je dobře, prostě dobře se s tím dělá, protože je takovej spíš na tu čepel, jo. Takže když by se s tím dělala nějaká další práce, tak je lepší, když ten nůž jde za tím řezem do toho ostří, než když má tu těžkou prdelku, a to už říkám asi v každém videu, takže se opakuju. Jo, krásně to prostě dá takový, jako je to těžce návykový řezání s každým nožem, který řeže pěkně, no. A to nožomilové určitě znají. No, pak s tím uděláme ještě něco trošku víc. A upozorňuji, že budu sekat přes pomocí tlouku přes léta, ne štípat, až aby mi zase nikdo nepsal, že jsem porušil svoje zásady. Sekání je to moc lehký. Tak to byla taková krátká ukázka sekání přes léta tady s tím nožíkem. Teďka ještě zkusím, jestli to škrtne styl. Začnu rýmovačkou. Není tohle můj styl škrtat nožem Firesteel, ale budíš. Musí se víc u té špičky. Jo, tady už je to takový naněcovatý, i když taky to škrté. Takže to je nůž Terawa Jakari Puko z Finska, dárek od mého kamaráda a jeho krátký představení, teda nože, ne kamaráda, kamarád možná bude představený někdy jindy.